cítím se vždycky po toho plakat, ale... Tak si zacinkej, ne? Já ti zacinkám. Tak jo. Tady hraje hudba. No a... Rychle lidi mají hlad. Já si nejdu. Můžete nechat hrát? Singli to. Nesedáš. Poklonil. Stává, nesedá. Neplatí se tak. Tak. Dobrý, ne? Když jsem potkal Marka poprvé. Neď mogon dělat útvrť, drága apákon i mamákon, pojď jdeš, jdeš, Marek. V roce 93. V tizenkele nyulcvon jdeket u Pragabon. 93. Jdeket od három segetčík. Tak jsem si říkal, že by byl ideální partner. Mondi odot valagit nagyon jó barátom. Protože je vřelej a věrnej. Megyekli odot nagyon meleg, hogy hülveleket így homosi így ülvelák. Ještě je důležité říct, že Marek má takovou výbornou vlastnost, že kdykoliv někam přijede. No počkejte, je moc dlouho. Felezit Iliotat, Marek byť ideket Slovákbon, Lengyel, Rusiobon, Hedvegit ide, Serekit. Tak vždycky přestaví nábytek všude. Mogyak itt viltak egy skrinyán megedhőt van. Ať už přijde třeba na půl dne, jenom na potom třeba na celou dovolenou. Jde o to ráno, večer, my o to... A to dělá všechno proto, protože vždycky všude buduje hnízdečko. Hodě hít vedět, mandik. Olvony od ház kukučká, bonde. No a když jsem pak potkal Míšu po letech, hogy az igazi ott ül, ez tojás Míša. Tak jsem pochopil, že to největší hnízdečko musí být tady v Praze. On nem feleket üljátok a Prágában, surko fülelek. Tak ať se zdraví a veselí. Magyagy ott ürtök, Míša, drága papa, apáko, mama. Nagyon jó, szeretlek.